účastnice. Takže Vanička vyskočila ročník 1939, což obrovský potlesk pro tuto debitální dámu. Veselý Honza, SK Náchod, Ježek Josef, Sokol Hradec Králové, Zuba Andrej, Fides Brno, Mávra Václav, Sokol Hradec Králové, Pražáku a Vlasta Spartak Koceň, Šerle Pavel Mladší, SK Náchod, Holubová Věda, Sokol Hradec Králové, Jelínek Jaroslav, Spartak Koceň, Koháč Stanislav, Inženýr, Sokol Hradec Králové, Vlach Jan, Krojus Petr, Netušilová Marie, Karbula František, Valkosková Monika, Martinková Jitka, Špínová Marcela, Hence Miroslav Markovice, Hence byla Náchod, Marek Dalimilov, Fides Brno, Kratochvilová Lada, PKO Praha, Prokupová Táňa, manželka předsedy plaveckých otužilců PKO Praha, Valeš Karel, Sokol Hradec Králové, Ducháček Václav, Sokol Hradec Králové, Gregorová Lenka, Dobruška, Hošák, Roman Hradec Králové, Koblasa Martin Dobruška, Gregor Jiří Dobruška, Krňávek Jiří, Plavecký klub Záhře, Čudová Eva Dobruška, Václav, Ára Václav Brtohrá, Vložová Radka Fides Brno, Hekrivý Filip, PKO, Kalvoda Jan, PKO, Stavovníčá, Martina, PKO, Ivarová, Milada, Sikova, Dana, Jan Hrubý, Praha, Daniel Čák, David, Jaromil Houšek, Sokol Hradec Králové, Hrák Martin, Sokol Hradec Králové, Houšek, Jaromil Kostolec a Juraj Šagár, Bratislava. Takže slovenské zástupce tady máme a vidíte, že to jsou plavci, kteří plavou. A i ten růžové čepice teďka doplavává mý dojku, to je Bob Pácl, dlouholetý plavec Hané Prostilu. Červené čepice, taky už Matador mezi zimními plavci. 500, 500, já jsem si asi 700, pane. Já to na tú vodu nemám natrénované, vieš. A dal by som to ako kondične, hej, ale proti proudu to bude proud nejaké je. Velice slabý. A jo. Dobrý. Môže 200 padej iba? No, moh 500, ale on teďka neplavil, víš, moc. Já jsem mal hlásil 500. Radši to hlade Stěpane. A samozřejmě není to o tom, že se říká o tom, že oni nejsou nikdy nemocní, ne, Aleš, oni jsou nikdy nemocní, ale jenom chvíli. To trvá u nás u tužilců, to trvá třeba tak jeden, dva dní, vy jste takový malinko balátní, ale díky tomuto zimnímu balání prostě to snášíte daleko lépe a lépe se z toho dostáváte. Takže červená čepička, Andrej Zuba tady v té čepice, další a další plavci, kteří si užívají trať 250 metrů, který jsou ta stovka, 250 jsou spíše takové rekreační, takže samozřejmě spousta prostě chce tento sport dělat to zdraví. Tak jsou ty, kteří to chtějí dělat v závodě a to budou ti plavci, kteří budou dělat 500, 750 a 1000 metrů, kteří tady budou bojovat o ty nejcennější body do českého poháru zimní plavání a samozřejmě i si budou s touto soutěží vypalávat kvalifikaci pro účast na mistrovství světa, nebo mistrovství České republiky, pardon, mistrovství České republiky. První se koná na pravolařský způsob v Brně zhruba v únoru a druhé se bude konat pak asi o 14 dní dále v pražském bazénu Podolí na prosavský způsob. Takže jenom tolik, tak prostě něco těm navídu, protože to tomu, co zimní plavání, jestli se dělá, kdo je. Ještě svojí kouci. Tak počasí dobrý. Jo. Za kolik máme start? Za kolik? 253. Už čas zjistilo, že 253 byla hrantová. Kolik máme do startu? Kolik máme do startu, pane rozhodčí? Čas? 2 minuty do startu! 2 minuty do startu! Hrantě 1000 metrů. Takže teď už by všichni plavci měli být pomaličku. ...za něj a to by to určitě dneska ten ročník tady vrací bude věnovat a je tu dominiškou. Takže si myslím, že všichni vykáme jistý zemí tady ze Užetlíku. Takové malinko silnější zelené čepice dochází na Vojta Matějka.
vynikající palec a vynikající kamarád, člen oddílu Čudeštěvě. Takže prostě, když jsou teďka připravení na trati 1000 metrů, kdy bude start. Start! Start! To nevadí, oni jsou stejně rychlí. Nějaká sekunda sem, sekunda tam. Takže to je startováno 3000 metrů, kde tady je české vynikající mistryně světa Magda Okurková a Renatka Nováková. Takže samozřejmě budeme držet palce a pomaličku za jakou chvíli bude startována druhá rozprouva. Takže se připraví Jiří Kotakář, Majek Michal, Jančík Bojmír, Jack Kraj, Sláma Zdeněk, Mikuláš Pavel, Klamíka Zdeněk, Kouřku Pavel, Kouřdová Silva, Hán Richard, Prokop Tomáš, Neumann Jiří, Trnka Andrán a Houzbička Pavel, Jári Richard, Kýtěl Jaroslav a Vaniš Petr. Takže tyto pravci se připraví na druhou rozprávu, já se tam pana rozhodčího, za jakou chvíli bude druhá rozprávba. 2, 1, start! Ríšo, čo je, ono je, bude, by mal byť druhý byť. Takže bolo ostatná druhá rozpolba dnešného odpoledne. Trať 1000 metrů a samozrejme za maličkou chvíli sa budú pripravovať plavci, ktorí sa, ne že by byli horšími plavci, ale ktorí sa necíti odplávať ten kilometr a nejít se do toho celku minulce. Takže oni si dají trať 650 metrů. To je jedné, že se neplavalo, to nejde. Jak připlavávají, tak chytáte čísla. My jsme to vždycky dělali, takže jeden člověk psal časy a jeden čísla v tom pořadí. Takže tam budeme být také dvě rozplouvy a pomaličku na trať 650 metrů se připraví. Ona je strumná a vynikající plavkyně, o které určitě ještě uslyšíme a víte, že její sen, na to se zúčastnila se svým pardubickým oddílovým kolegou Alešem Rudským, přeplaví kanál Lemanče a samozřejmě ona určitě chce to zkusit, ten kanál přeplavat nějakým rekordům. Jinak Česká republika samozřejmě už má 22 pořitelů kanálu Lemanče. Takže vidíte, to je české torpédo! České torpédo, podání Renči Novákové. Přátelé, možná byste ani kůzi nestačí. Opravdu jede velice dobře, takže za to stejně bylo si to zaslouží. Skutečně se zaslouží. Marek, takže Renatka Nováková, sportovní centru Karvinice. Super to bylo. No a samozřejmě na druhém místě, vidíte to, dámy páni nechali za sebou. Tady jenom kousíček na kousek. Ono, málo kdo se na to bude dívat, ale kdyby náhodou někdo chtěl. Na druhém místě z Fidesu Brno, na trati 1000 metrů, tady Pardubice. Ne, posledný, předposlední. Takže obě dvě mistryně světa. Budete tu? Jedna na 450 metrů a jedna na 1000, jedna na 1000. Ocino je doma, ale já jsem zůstal tento víkend tu, tak... Tak uvidíme, kdo bude následovat na třetí pozici. Tam si myslím, že už tam nějaká dáma je, ale myslím si, že na třetím místě končí někdo z pánů a vypadá to na dobrou kepičku, takže to bude někdo z PKO Praha. Takže pánsko kuboty žilců, takže buď to může být. Já tady mám zástupce Dobrušky, to je nový oddíl plavecký. Dobrý den, Dobrušáci, já vás vítám. Jak se vám bavilo to Hradci Králové a co pro vás tohle soutěží? Co tomu říkáte, tomu dění a jak dál s váma bude pokračovat? Já už si ty čísla neodkontrolujete. Bavilo se naprosto úžasně, krásná jde, sluníčko svítí, takže jsme si to dali na pohodu, že jsme si to dali. Že za rok se na ještě plánuje do Božka, že se zapojí do takovéto činnosti a bude pořádat nějaký zájem. Tak určitě musíme to promyslet, kde je jak, určitě se to bude. Takže to jsou zástupci Dobrušky, jak si říkají Dobrušky, Leborci.
Takže to je nový oddíl, který prostě určitě jednou promluví do této zemí dolání. Takže hodně štěstí vám těla. Super, Deži, super. Nebo to super. Ne, bavilo. Takže na třetí místě paní Mister Karolá. Druhý, no čo? Jsi bol? Hej, hej. 250? 250, no. Jsi to s Jirkom dohodol? Sorry. Kurzu dom. Nie, ja si normálne sa registroval. Aj, dobre. Nie? A na tréningu si bol s nimi? Aj. Už ide Ríšo, koľko ten. Ten bude prvý v druhej rozpláve. To je najrychlejší slovenský plavec zimný, tento arena, čo ide. Majster Polska. A v druhej rozplavbe, ale vieš, čo všetkých obehol. Čo? No, kúkaj, došiel nejaký 8 alebo toho tak celkovo. Dobre, Ríšo, dobre! Super! Číslo? Nějaká štvorka, ale... Já se vám pokusím přestrojit do Valíčka, aby vlastně hrobě s atletickou vlastní vyštěli volit. Takže... Volit dvě rozplavy. Číslo